štěstí nebo smůlu, nevím, že jsem zažil Jizerky, že na Jizerce byly lesy až za chalupu, to mi bylo těch 10-12. Pak přišla ta obrovská kalamita, s lidma z chráněnky jsem zažil to, že se jezdilo do hor pomáhat přírodě, řízkovat zbylý stromy, které tam zůstaly růst, zachraňovat genofond a tak dále. A u toho tvořit třeba ze fotky těch suchých rybích kostí a těch obrovských škod. No a pak vlastně si pamatuju, jak ty Jizerky postupně začaly se obnovovat. A nádherný příklad toho je skála Houba, kdy nedávno jsem jel okolo na kole a říkám, nepolezu tam ze zdola, ona je sice vidět, tak jsem objel tu zatáčku a ze zhora jsem k ní chtěl dojít a on už tam byl oproti minus 10 letům, tam byl 12-metrový les a já k ty houbě těch 150 metrů šel podle GPSky, abych ji našel, protože jsem byl jiný sjet dolů a jít se tam podívat normálně. Takže hory se mění, já to tady mám i zachycený trošku v nějakých dalších snímkách a chtě nechtě Jizerské hory jsou pro mě spojeny jakoby s Libercem, s Ještědem a samozřejmě, že když člověk vyleze na rozhlednu, na vyhlídku nebo jede jenom po cestě a teďka vidí třeba z Ptačích kůp ten prostor lesů a zatím kouká ten Ještěd, tak si říká, no tady jsme doma. No. Takže jeden z mnoha Ještědů. A jak jsem říkal, ten ještě vykukuje ze spousta míst. Víte, odkud to je? Vy už jo? Je to ze Smrku, z rozhledny, kdy já jsem vylez na rozhlednu, ta špička ještěru koukala jenom z mlhy, udělal jsem pár fotek, dal jsem si dole dobrýho Konráda a koukal jsem, že se to trošku projasnilo, takže když jsem vylez po druhý na vrcholek, tak to bylo přesně v této hranici, kdy ta mlha ten ještě odhalila dole vlastně pytlácký kameny, frýdlanský cimbuří, kecáme pytlácky, frýdlanský cimbuří a polední kameny jsou ještě v ty mlze. Jo, samozřejmě to člověk fotí vždycky stokrát jinak a to i s úmyslem, že někdy se použije detail, někdy se může do oblohy nebo do spodu něco napsat, když jsou to kalendáře, musí se někam vejít kalendárium a tak dále. Mlhy jsou úžasný, inverze v Liberci jsou spíš známý z Ještědů, kde nejhezčí inverze má samozřejmě lanovkář, protože ten tam jezdí každý druhý den nebo jak má službu, takže ten chytne ty nejlepší, ale samozřejmě, že když budete sledovat to počasí, tak se ty inverze dají chytit i v Jizerkách. Já jsem měl představu inverze, že si vyfotím třeba z dračího kamene a vyjel jsem předtím ráno na Ještěd, viděl jsem, že vlastně Jizerky jsou z větší části v mlze až po ty vrcholové partie, takže jsem pak vyrazil na Hřešník. Ta fotka tady taky někde bude. Jizerky, k Jizerkám patří bezesporu i to podhůří a myslím si, že takto rozkvetlý ovocný strom usazený v louce trošku konkuruje jabluňce Marka Řeháčka, nejvýše položené na Ještědu. No, je to tam vlastně kousek od hejnic. Samozřejmě podzim v Jizerkách patří k těm nejúžasnějším ročním obdobím, ale v podstatě každé roční období je krásné a v momentě třeba, kdy je v Liberci první plískanice, tak nahoře už mezi travinama leží první sníh a teďka ty traviny ještě nestačily být zničený mrazem a myslím si, že se v těch Jizerkách může člověk pohybovat v každém počasí, když zrovna nefouká vodorovně a není vodorovnej déšť, co se nám taky občas stalo třeba s Jizersko-Ještědským horským spolkem, když jsme hrabali louky, tak mám fotku, kde všichni mají ty pláštěnky vodorovně a kdo je neměl roztrhaný do té doby, tak se mu roztrhali při tomto dešti. Podzim je krásný, vlastně i v okolí vesniček,
V Jizerkách je pár unikátních míst se sakrálníma památkama, ať už je to hrobka Desný, ať už je to třeba tento kostelík se hřbitovem na Bedřichově, nebo další. Do Jizerek patří Jizera, ta je tak nějak ohraničuje, zaplať pánbů, že socialismus nedokázal vybudovat tu plánovanou přehradu, která měla zalejit velkou jizerskou louku a všechno, nicméně prý ta přehrada pořád ještě nebyla zrušena, to území snad už dneska nikdo nedovolí zatopit, ale pořád v plánech České republiky snad existuje. No a když přijde zima, tak nevím, jakou máte zkušenost vy. Já mám teda tu zkušenost, že je vždycky tak 5 krásných slunečních dnů a nevím, děsím se, abych neměl nasmlouvaný kšeft někde jinde, abych opravdu do těch hor mohl vyrazit. Toto se povedlo tak spíš náhodou, že jsme šli a v Liberci bylo ošklivo, nebo vyjeli až ke Kapličce, tam bylo taky ošklivo a teprve za chatou Věčního mlčení se roztáhlo, nebo jsme vystoupali nad oblačnost a chtěl jsem si vyfotit sněžní věžičky, takže jsem k ním dorazil. Bylo to teda nadlidské úsilí, protože byl čerstvej prašan, zrovna toho bylo 2 metry, takže když jsem se zabořil, opřel hůlkou, tak mi do sněhu zajela ruka až po loket, takže jsem to na těch běžkách být do mírného kopečka k těm sněžným věžičkám šel asi hodinu, ten kilometr a půl a měl jsem to plný brejle. Sněžní věžičky jsou úžasný, celý okolí tam je úžasný. Jizerky jsou protkaný pomníčkama, přiznám se, že nemám o nich takovou povědomost, že vždycky si vyberu nějaký pomníček, který je krásný, který se mi líbí, který se mi hodí do kalendáře, který si chci dokumentovat, ale tak, abych jako třeba spolek Patron nebo někdo měl prochozený Jizerky, tak jako mám prochozený Jizerky kolem zajímavých skal, vyhlídek, kostelů, vod a rašeliniš, tak zrovna ty památníčky mi chybějí a třeba to někdy dojde, třeba taky ne. Zima je úžasná. Jsem strašně rád, že se podařilo zachránit prezidentskou chatu a že ty Jizerky se daří včetně těch staveb udržovat v nějaký tradici a že rozhledny se spíš opravují a že to nějak funguje, protože kdyby to dopadlo tak, jak se říkalo, tak na prezidentský byly dneska milionářský apartmány, byla rozprodaná na byty a tak dále. V horším případě, kdyby předtím nevyhořely Petrovy boudy v Krkonoších a pojišťovny se nezměnily ve svým uvažování, tak možná i prezidentská schořela. No a pro snímek člověk něco musí udělat, že jo? Takže toto je snímek ze střechy od Hrázného. Když odhrnoval sníh, tak jsem tam zaskočil, že bych rád ze střechy si vyfotil černou Nisu. Měl to skoro odházený až k žebříku, takže to bylo dobrý. Nicméně asi když se vrátím, tak po této stopě za rok na to jsem potkal paní na běžkách, říkal jsem si, jestli můžu vyfotit, to zrovna chlapi otevřeli prejdu a zjistil jsem, že to je žena Hráznýho, tak když letos bude sníh, tak mu tam donesu aspoň fotku ženy, jak jde ve stopě. Dalšíma úžasnýma místama jsou rašeliniště, tady zrovna je rašeliniště, zimně je to rašeliniště na Čihadlech správně. S Jizersko-Ještěckým horským spolkem jsme z evropských peněz obnovili oplocenku, chodníky, věž. Věž se postavila mimo smrky, které obklopovaly tu starou věž a nebylo z ní nic vidět. Samozřejmě je to fotogenická záležitost. Je to sice ochranné pásmo, ale myslím si, že kdo tam projde citlivě, tak by ho nikdo nemusel zastřelit. Bude tam ještě věž jinde. No, tak kde to je? Správně. Úžasná stavbička, patřící do hor, focená ve dne, v noci, jaro, léto, podzim, zima.
Mimo jiné jsem tam fotil známým z Vídně svatbu a můžu vám říct, že přesto, že bylo hnusně, pršelo a podobně, tak i ty svatební fotky za tohoto počasí z této lokality mají obrovský kouzlo. Akorát ten deštník mají pořád nad hlavou. No. Kříž je nově zbudován asi poslední 2 roky, pozbírán z údolí, je pod rozhlednou Štěpánka, vyvolává trošku kontroverze, nejlépe o tom kříži hovoří Marek v knize Štěpánka. Nicméně patří k jedním z největších křížů tohoto typu v Evropě. Nazdar. Tak to má být. Tak samozřejmě do těch hor patří stavbičky, které jsou obrovsky fotogenické a je úžasný, když se pak vlastně daří zachraňovat, protože já jsem je zažil ještě z dob toho socialismu, kdy postupně odpadávaly okenice, nebyl materiál, který by v těch horách vydržel na střechách, na zdech, v nátěry a tak podobně. Toto je vlastně Kristiánov poté, co byl u něho poražen ten obrovský smrk, který rozpoutával diskuze, jestli tam má zůstat a spadnout na sklárnu nebo na to sklářské muzeum, nebo jestli má být poražen. Nakonec byl poražen. Byly tam i momenty toho typu, že přišel pán a chtěl po mně fotku s tím smrkem, že si vystaví na chalupě a že má dovoleno, myslím si, že se bavil s Jirkou Huškovým, že si může z tohohle uříznout kolo, který si přibyl na zeď místo v obrazu a vedle z toho si dal tu fotku s tím smrkem. Takže Kristiánov je úžasný místo. Je to úžasný místo v zimě. No a jsme tady. Tak jedním z mých koutů Jizerek, které miluju, tak je vrchol Jizery. Mám tam jeden dluh, ještě jsem tam nikdy nepřespal. Byl jsem tam po ránu, byl jsem tam do noci, ale tak jako většina lidí už tam na chatě, na verandě přespali, tak mně se to nepovedlo. Nicméně na vrcholu Jizery můžete pozorovat i to, jak se nám ty hory měněj, protože kdysi tam byl takzvaný mrazový prales, takže tyto suché stromy tam byly od toho, že tam byla zima, větrno, takže jsem tam nějaký smrk uschnul a dělalo to koháty. Pak přišla ta krize, kdy uschlo všechno, pak začaly tyhle stromy padat, tohle je fotka asi 10 let stará, dělalo to tyhle ty nádherné scenérie a dneska už jste rádi, když se tam procházíte, abyste tyhle suché stromy, ty suché koháty našli a dostali je do záběru, protože už mizej a už to tam zarůstá nově mladýma stromkama. Že jo? Jo, takže jeden z těch kohátů, toto je jeden z mála snímků ze zimy, co byla, ta krátká, že jo? V Liberci teda nebyl žádný sníh, tam bylo 20 cm na vrcholu Jizery, dalo se tam chodit bez boření, normálně v pohorkách, žádný sněžnice, nic nebylo potřeba, nicméně jeden jakoby aspoň záblesk zimy z toho loňska. Samozřejmě k focení patří námrazy na křížích, na větvích, na stromech jsou úžasný, na zábradlích, mění se to každou chvilkou, ať už úhlem svitu slunce, ať už tím, co opadá, nebo co přiroste, takže prostě vrchol Jizery s křížem je úžasný a tady je snímek šířkovej. No a samozřejmě, když člověk pak fotí, tak já třeba fotím, dá se říct, vždycky několika způsoby z toho místa. Představuju si třeba, co se líbí vysloveně mně, představuju si, že třeba
v našich kalendářích by ty snímky měly být většinou identifikovatelné, nebo byl bych rád, aby byly identifikovatelné, aby lidi věděli, odkud to je. Samozřejmě anonymní travina tam existovat může, ale neděláme kalendáře travin stromů anonymních a tak. A třeba i při výběru fotek kalendářů jízerek se snažíme, aby byla celá ta lokalita pokrytá z různých míst. No, ty koháty jsou úžasný, tady jsem třeba myslel, jak to bude vypadat dobře, a tím, že ta zima nedala tolik sněhu, tak to není úplně to, co bych si představoval. Samozřejmě, že i v horách se stmívá, když pomineme Jizerku, kde je vyhlášená oblast bez světelného smogu, tak je i v těch obcích, u těch památek a podobně nějaké umělé osvětlení, a horám to dodává nádech kouzla, nádech romantiky. Toto je snímek poměrně brzo, nebo dá se říct, na podzim dokončili, v zimě jsem fotil tuto křížovou cestu u Bedřichovského kostelíka, a dá se říct, že kdyby se člověk tomu věnoval, tak hodně míst a hodně sakrálních památek je dneska už nasvíceno, a mnohdy je překrásná fotka v době toho stmívání i obyčejné chaloupky s dvouma rozsvícenýma oknama, a nemusí to být zrovna významná stavba. Kostely jsou kostely, takže tady jsem si jich pár vybral. Samozřejmě kaplička, když ji osvítili, tak nadchla všechny, je focena v zimě, v létě, ve dne, v noci, a patří určitě k úžasným stavbám Jizerek. Tak, a to bylo jenom takový kratičký. No, já si myslím, že můžeme být, nebo že toto je zrovna kapitola Jizerka okolí, kam si myslím, kdo chce fotografovat přírodu, tak určitě by měl zavítat, ať už je to naučná stezka kolem Safírového potůčku, ať už je to... Ať už rejžoval je... jsem někdy. Nerejžoval. Znám... Já na to moc nejsem, na tyhle ty aktivity. Znám lidi i z ochrany přírody, který měli na záchodě kýbl písku, a když seděli na záchodě, tak rejžovali. Takže rejžování může mít různé podoby. Nicméně jsem byl svědkem, kdy Leoš Vašina po deštích, když jsme tam byli na exkurzi, když jsme hrabali louky, tak říkal, hele, teď tady se utrh svah, mohlo by být, a opravdu našel prostě zrnka, a teďka bych kecal, co přesně našel, tak to radši nemůžu říkat. Ale bylo to hezký, bylo to hodně. Ne, tak ono, co tam, že jo, tam nejsou žádný centimetrový kameny, a když se najde 4 mm kámen, já, tak já je. Já my jsme tam jako děti režovali, a tak odbočím, že my jsme tam s Mílou? Ne, ale my jsme na tom muzejním, jo. Si to Roubíček si to půjčoval jako muzejní. Takže s jeho dětma a s mým bráchou jsme tam režovali, pochopitelně, že jo, tak jako jsme se tam vypravili, a brácha snad, mladší brácha teda snad našel safír, to je modrý střípek, a že se neporadí s Gustou Vinclem, jestli to je nebo není, a dal si ho do pusy, aby nestratil, aby se zakop. Takže ho vtipnu a polknu, a vlastně nevíme, Asi jo, safírovej kluk. No, tak to určitě nádherný. No, tak když se ptáš na to místo, kam jít fotit, tak si myslím, že to jsou určitě místa v okolí Jizerky. Rašeliniště, Pytlácký kameny, Malá jizerská louka, dole soutok Jizery s Jizerkou, most přes Jizeru. To jsou všechno, Jelení stráň, to jsou všechno úžasné místa, kde
se člověk vyřádí a já jenom v podstatě závidím každému, kdo tam přijde poprvé a poprvé vydechne. A tady paní, co sedí tady v první řadě, tak ta přišla na Jizerky se podívat vzhledem k tomu, že když jste to byla letos poprvé v Jizerkách, paní byla v loni poprvé v Jizerkách a zaujali natolik, že přišla i na tuto akci se podívat a byli na Jizerce, nicméně z Horního Hanichova, takže i máme liberečáky se starším věkem, který můžou ty Jizerky začít objevovat. Pomohlo jí to tam prej na nohy, že to hezky rozchodila ty nohy. My jsme chodili na sud, na Hlubokou, na Pláně, na Ještě. Prostě... K Šámalům, ke Sváťovi. Jo, no, jo. Toto pohoří, no. Ale tam to bylo moc daleko. No, takže příběhy jsou různý a lidi si ty hory objevují asi celý život. No. Nicméně, že jo, Jizerka a Bukovec, dá se říct Bukovec, paní tam byla taky, vyšla. Je to úžasný kout. Pak když se tam člověk seznámí s Ospodskýma a s těma lidma, co tam žijou, Indián a tak to je nádherný. No a já jsem tam byl poprvé asi v 73. roce, spal jsem u Vlasatýho na chalupě s tetíčkou. Člověk, když si naštípal dřevo a přines uhlí, tak si možná zatopil. No, moc to nehřálo, ale bylo to dobrý. Jo. Takže Jizerka stokrát jinak. A tohle je snímek, který mě se strašně líbí a chtěl jsem si ho zopakovat a přišel jsem tam za 5 let. Je to kousek odbočení z cesty na Smědavu. A samozřejmě ty stromy dneska už mají 4-6 metrů. A ten snímek se dal pořídit prakticky v období maximálně 3 let, což pro ty hory je strašně krátká doba a dokumentuje to, když to člověk prochází, jak se ty hory strašně rychle měnějí a jak se všechno vyvíjí. A myslím si, že není daleko doba, kdy opravdu zase vyhlídky na Krásný Máří, na Holubníku a další nabydou na tom svým významu, co měli kdysi, protože už dneska třeba musíte vyjít na Krásnou Máří, abyste pořádně viděli hejnice, přes cesty už to vidět není. No a noční snímek Jizerky může být i takovejhle. V podstatě je to tak, jak to bylo vyfocený, někteří fotografové by tam domontovali měsíc správně. Měsíc je poměrně jasný v té krajině, takže když chceme, aby se prokreslilo to přírodno nebo ta krajina, tak hold měsíc je přezářený. Pytlácký kameny, většina z lidí zná tu vrcholovou žábu, ten kámen možná tam budu mít taky. Nicméně prostě ten známý tvar, když to prolezete, tak zjistíte, že tam můžete nafotit i úplně něco jiného, nového, ať už jsou to skalní okna, Piklany a tak dále. Jizerka je úžasná pro mě nejvíc po ránu, když je tam člověk srpen, září nebo někde v tomto období. A to je zajímavý, když člověk vstane, má štěstí, není zataženo a tak, má štěstí a vstane ráno před východem slunce a jdete na rašeliniště, tak tam jdete v mlze, ta mlha začne pomalu klesat a během hodiny a půl se vám to začne prozařovat a končí to úplně modrou oblohou a snad tak rychlou proměnu těch nálad a těch scenérií jsem nikdy nezažil, že pokud je člověk u moře a zapadá slunce, něco se mění, ale tady, kde je to od ty mlhy, od toho nevidění až po, kdy se ona odtahuje a vylejzají jezírka a až po ten jasný den, tak to je třeba pro mě to místo, které já miluju a
Akorát jsem se tam jednou zakochal a takhle jsem si šlap vedle do toho jezírka. On byl poměrně malý, nicméně i ty malé jezírka jsou hodně hluboký, takže po rozkrok jsem si tam zapadl nohou a hned jsem běžel na muzejku se usušit. Jo, Bukovec prostě vykukuje v této oblasti a dokresluje tu krajinu z mnoha směrů. A teprve když pak vidíte Bukovec letecky, tak zjistíte, že to zdaleka není tenhle ten kužel, ale že on je, má dva vrcholy, ten druhý vrchol je za tím prvním a že vlastně, byť ho člověk zná jako kužel, že to je vlastně hřeben. No a samozřejmě ta nutná tráva, ten nutný východ slunce na Jizerce, kde zase ty rána, byť to slunce vychází pořád, tak každý ráno může být jiný. Jednou tam je mlha, po druhý tam není, jednou je tráva orosená, to je ta rosa, jak jsme slibovali, že rosa bude taky. A kdysi dávno se mi poštěstilo, že jsme tam byli někde 1. října a ráno jsem vstal a celá ta rosa byla zmrzlá a bylo to jako ve skleněným ráji, bylo to úžasné, ještě jsem to fotil na diapozitivy a když to člověk zažije, tak je to kouzelný, ale málo kdy se to chytí, chytěj to ty, co tam bydlejí, tak ty to chytěj. No tak Ginzel, že ho fotil, ten měl dokonce i pohled vydaný tenkrát pro Press Photo a chlubil se s ním, že to vlastně vyfotil z postele, z okna. Jo, tak, černý Bukovec, červený nebe, to víme. Tak já jsem samozřejmě chtěl tohle zažít taky, takže u Novotného na zákoutí jsme kdysi jeli s rodinou a opravdu jsme měli štít toho zákoutí o té penzionu vedle starý pily, otočený s tím oknem na Bukovec, takže ještě na starých diákách mám ten rám od okna a zatím je ten Bukovec a dole Jizerka, takže to je úžasný. Jizerka a okolí má pořád mnoho nálad a myslím si, že vás to nesklame, ať tam přijedete kdykoliv. Já jsem dost dlouho nevěděl, nejsem horolezec jako jste vy, že jo, takže já vždycky s horolezcama jezdil buď je fotit, ale spíš s ním a pak posedět po tom lezení. Moje žena leze a já si teďka taky jsem tam něco vylezu, ale to je do nějaký pětky, jo, takže žádný výkony. A kolem gorily jsem chodil mnohokrát a prostě mi to nedošlo. A pak jsem sknížel, jak kde byl podle GPSky, jo, a říkám, kde je, a pak mi teprve docvaklo, kde je, jo. Protože nějak, byť už jo, brácha vydal tu knihu o skalách a tohle, tak prostě to nebylo v mým vzorným poli, jo. Ostatní skály jsem třeba znal, nebo to, že jo. Jo. A tady na ty gorile, to je snímek starší, chci ukázat, jak se ty hory měnějí a někdy se nám měnějí k horšímu a to v tom smyslu, že je to rezervace, takže ten strom, který tam spadnul a který tam 5 let trčel a takhle ošklivě šel přes tu gorilu, tak ten tam nikdo nepodříz kvůli fotografům, že jo, ale když se prostě čeká, tak se člověk dočká, že jo. Jo. Tohle je snímek, kdy třeba hory a příroda nabízí obrovské možnosti. Když už máte všechno vyfocené běžně, tak dneska panoramatické fotografie. Ve Photoshopu se dá panorama složit nebo v jiných programech. A pokud nemáte velmi blízko popředí, tak se to dá nafotit i z ruky. A je to věc, která zase otvírá nové pohledy na tu krajinu, na tu přírodu. A tohle třeba si i vybral jeden známý do své kanceláře, že se mu to líbilo natolik, že to zdobí nějakou ředitelskou kancelář s dalšíma obrazama ještě přírody. Nicméně pořád tam ten spadlej strom je. Myslím si, že tady je zrovna případ, kdy tolik nevadí. No a
Rok s rokem se, rok s mnoha roky se sešel a strom už spadnul, ten co tam leží, tak ten tam leží do teďka. Nepátral jsem potom, jestli spadnul sám od sebe, nebo ho to už někoho štvalo natolik, že mu pomohl. Jo. Co? Já tam si to. Já myslel Bleskovici. No, to je samostatná kapitola, pilka a tohle je obrovská škoda, že ve jménu ochrany přírody necháme zarůst vyhlídky, zarůst všechno, aby lidi nic neviděli a byť tam historicky ty stromy nebyly, tak tvrdíme, že tam musí být a že to je jediný správně a pak se divíme, když ty turisti tady proběhnou za jeden den půlku hor, zjistě, že není, nebo nějaký místa, že není odnikat nic vidět. Ale je to i bohužel bolest třeba tady Německa, když tam člověk prochází, pokud ty skály nejsou nad lesama, tak taky není vidět. Ale to si dobrý zkum, že jo, Milane? Ne. Tam je vlastně nějaký světelný flex, tím jsem měl trošku problémy, že jo, v ty pravý čas. Ten stín od stromu je jinde než opřed. Ne. A ani bych to nedoblesk po celý dílce, že jo, protože... No. Nicméně samozřejmě doblejskávání je samostatná disciplína. Já se tomu moc nevěnuju, ale třeba z Krkonoš jsem viděl úžasné fotky. Většinou doblejsknutý nějaký kleče a zatím potom to přirozeno a tohle. No, když už jsme u toho Oldřichovska, tak samozřejmě Zvon a okolí, to jsou překrásné místa, to je, dá se říct, jakoby druhá moje srdeční záležitost. Trošku mě tam naštval Koza, že to parkoviště tam spoplatnil teďka. Já ho budu obhajovat, teda můžu, tak můžeš klidně to, ale on totiž říkal, že mu to patří lesům České republiky a že mu to nabíjeli, že mu to je to pronajímá on, že to bylo pronajímá on. Tak to radši ať pronajímá on. Takže takhle mi to říká, já jsem se na to ptal, že trucu mu tam nebudu stát. I když to je takhle, prostě nebudu stát u kozy za pajdu. Ale on mě to vysvětloval tím, že vlastně jako mu nabídli jako první, což je logický, ten pozemek je lesů, oni mu nabídli, že tam je, tím, co jim to odpadlo a nějak tam pronajímá asi u nich. Pak to má asi logiku, no, ale stát nebudu. Když člověk jezdí prostě pak po zahraničí, tak kolikrát zjistí, že za euro tě nechají, a to v jiných ekonomických podmínkách, stát den a podobně, jenom za symboliku nějakou. A já si myslím, že je špatně, že se na těch parkovištích vybírá, protože když přijede člověk, já nevím, z Malý Boleslavy do Jizerek, zastaví na Bedřichově na parkovišti a zkásnou ho o 100 nebo 120 korun, tak se nasere, už tam ani dětem nekoupí zmrzlinu a jede pryč. A po druhý jede do Českého ráje, zastaví v první vesnici na place, kde to je, vyndá kola, jezdí tam a nejde sem. Jo, ale samozřejmě názory na to můžou být různý a jestli jsou nějaký dotační programy, tak proč by nemohlo to parkoviště být 5 let udržovaný z nějakého dotačního programu, jako za to dostávat prachy. A nakonec by mu tam přišlo 2x víc lidí i se najíst, že jo. No, nic. Ta oblast celá je pro mě úžasná. Samozřejmě spadaný stromy, choroše, podzim a tak dále. Člověka unese a tady si myslím, že je to až moc velký unešení, že nemusel ten strom být tak velký, ale spíš to, že jsem to chtěl ukázat, jako, jak to člověka fascinuje. Pak dalším překrásným prvkem v Jizerských horách je buk, kmen buku, samozřejmě v kombinaci se skálou a podobně. Pan Bartoš Hejnic je tvůrcem mnoha fotografií úžasných s bukama. Mně ty buky se samozřejmě líbí taky. Tenhle snímek jsem docela dobře i jednou prodal. Bylo to firmě, která z bukového dřeva vyrábí kartáče. Pracovně mu říká, má čárový kolo.
Tuhle borovici nevím, jestli znáte, znají spíš ti, co jsem tam vyškrábal na nějakých vrchol, je to kousek od Zvonů. Ta skála se jmenuje Sedlo, vedle je Homole cukru, Šimone, nebo... A od toho místa se dá tato borovice fotit. Má tu výhodu, že jak jsem říkal, jak se celý zerky měněj, tak tahle borovice se nemění. Tu mám prostě první snímek před 40 lety, je stejný, jako je tady. Dobře, já to napravím. Takže to je jedno z míst, kde se zastavil čas, a když si k ty borovici vylezete, tak tam je opravdu jenom jedna malá puklinka, do které vždycky vítr zanese dvě jehličky, nebo spadnou dvě jehličky, ty se tam rozloží a z toho ta borovice žije, že jo. Jo, takže... Zatím můžeš promítat, já mám tady slovo nějakou odsudku technickou, protože ta oblast se jmenuje Jizerskohorské bučiny, podle nejsovislejšího zalesnění Bukovýho v republice, je to národní přírodní rezervace. Zajímavá je tím, že ty bučiny nejsou původní les, jak bychom si mohli myslet, že vlastně je to monokulturní a že původní stromy, to je jako pro nás možná až nezvyklý, jsou původně jako podle toho, co ty šátí archeologové a ochranáři zjistili, takže to jsou podle pilůž a tak, tak to jsou lísky, javory a borovice. Jo, kromě smrku a další a ta borovice, takže když si říká, že čas se nemění, tak on to je vlastně asi jediná z malá borovic, která je, bychom mohli říkat, že tam vlastně původně patří. Jo, takže je to taková malá sovečka. Máš pravdu, no. No a kmeny buků jsou úžasný, že jo, na pana Bartoše nemám, ale odpustil jsem si jeden snímek ze zimy, kdy se vyplatí vyjít i za toho špatného počasí a hledat ty kmeny, hledat třeba ty plochy skal zasněžený, nezasněžený, zrovna tak jsou úžasný kmeny smrčin a tak dále. No pohled do koruny stromu, že jo, to je věčný téma, ať už se udělá klasickým vyfocením, nebo ať se vyfotí jedna čtvrtina a skládá se pak jako koláž a tím pádem je stejná, akorát stranově převrácená, každá ta čtvrtina je to pak spíš jako grafice. Jaro, léto, podzim, zima, když najdete pěkný místo, tak určitě to se dá udělat snímek, který nějakým způsobem většinou nesklame. Tak, a já to tady mám takhle. Tak. A tadyhle máme zase využití panoramatu. Kdysi jsem podobný záběr fotil ještě na kinofilm fotoaparátem ruským Horizont. Pak jsem ten záběr fotil na diáky 5x12 cm fotoaparátem Noblex. A toto už je foceno na vejšku širokouhlým objektivem, kde je asi pět snímků, nebo asi pět, složeno do panoramatu. A můžete si takhle opravdu místa, které jinak nevyfotíte, vyfotit panoramaticky. Ta skála uprostřed, to je ta Homole cukru, borovičku vidíte vzadu. A od ty Homole cukru já jsem byl vzdálený, tam to je asi 4 metry, Šimone. To je takové. No, z toho ostrohu, možná ani ne. No, to je takový ostroh, který když se tam držíte, nebo když tam sedíte a fotíte, tak všechno kolem vás pak vede dolů, že jo, tohle to, co je na boku, to jsou koruny velkých puků. No a samozřejmě jednou z dalších překrásných skal je Oldříšek s tou svojí čapkou a že se do těch hor vyplatí chodit v každém ročním období. Dokumentuje snímka zase z podzimu, jak z jara. A samozřejmě si můžete najít popředí, pozadí k tomu. No, pozadí je spíš daný, ale to popředí, větvičky, kmeny a tak dále. No a samozřejmě ty bučiny jsou symbolizovaný viničnou cestou, která je úžasná jak pěšky, tak na kole a akorát
já tam rád, když chci jít po Viniční nebo je, tak tam se snažím chodit a mám to, tu možnost ve všední den a ne v sobotu, v neděli, protože to je cyklistů a pěších je tam poměrně hodně a zase se vyplatí každý roční období. Takže samostatnou kapitolou je vlastně snímky nějakým způsobem upravovat. Dřív to byly většinou jenom filtry. Filtry se používají buď k nějaké náladě nebo k zdůraznění nějakých partií, že třeba stmavíte nebe, anebo pak se používá třeba šedivý filtr pro prodloužení expozice, abyste měli hezky rozmazanou vodu. Myslím si, že vodu tam ještě mám, tak na ní se dostaneme. A zase ty filtry, dneska ještě moderní nástroj, úprava fotografií obrazů ve Photoshopu HDR, kde se všechno rozzáří a podobně, takže s těmito nástroji opatrně, nicméně se jim fotograf nemusí vyhýbat. Tenhle snímek jsem použil v kalendáři taky. Vždycky se mi líbí, když nějaký snímek zaujme, protože když zaujme, tak někoho kladně, někoho záporně, a takže se o tom snímku třeba něco dozvím a podobně. A tohle byl jeden z těch snímků, který zaujal, proč takto a tak dále. Jinak to bylo úžasný, přijel jsem tam na kole, hodil jsem kolo do lesa, přivázal jsem ho tam ke stromu. Toto dělám, když Poláci nechodějí na borůvky, že jo, a vyšel jsem si nahoru na ptačí kupy a seděl jsem tam asi hodinu nebo hodinu a půl a bylo to úžasný. To je z cesty kolem Josefodolské přehrady. Snímek už se pořídit nedá, ty stromy jsou mnohem vyšší. Je to jedním z prvních digitálních foťáků, takže třeba i ten odraz je přebarvený, překres není úplně dokreslený. Na druhou stranu si myslím, že graficky to nevypadá špatně. Je to filtr na vrcholu Jizery, kříž, hraní se světlem, se sluncem. No a samozřejmě filtr s pohledem přes Jizerské hory na Ještěd. Možnost odtonování, dřív se to dělalo ručně s červenou krevní solí, dneska se to dá udělat v počítači, dá se dohrát. Je vždycky na zvážení autora, do jaké míry s tím chce operovat, jestli to chce někam použít. Vlastně bučiny pokračují, se dá říct, až po Paličník, že jo, Šimone? A jedním z překrásných míst je údolí Černého potoka, údolí Štolpišského potoka, Ořešník, Frýdlacký, Cimbuří, Polední kameny. A já tady mám, myslím, teďka pár ukázek, že se vyplatí na ty místa chodit víckrát a někdy se i vyplatí o těch místech přemýšlet, když už je známe, ve smyslu, jestli tam najdeme to světlo, které tam chceme najít. Jo? Toto je na Poledních kamenech. Je to ta samá skála, odsaď to vypadá jak dinosaurík, odsaď to vypadá jak bota. A myslím si, že tyhle solitérní věci za chviličku zmizejí v lesích, tak jak tam byly kdysi ukryty. A já, když jsem byl poprvé ve svém životě na Pytláckých kamenech, tak pamatuju, že vrcholové skalisko bylo zarostlé mezi 30 cm kmenama a kmeny sahaly vysoko nad Pytlácký kameny, takže a všechno zase jednou bude. No. Jo. Ty solitary, kameny, skály, určitě úžasný. No a tady je právě snímek, že jsem tam byl podruhý, ale byl jsem tam kolem Poledního, takže se dá říct, že vlastně jsem spíš pracoval jakoby s nějakou konturou nebo s nějakou siluetou. A bota se třeba už fotit dala, ale zase záleží na tom, jak to kdo povíme. No. Podzim je úžasný, cesta údolím Štolpichu je úžasná, doporučuju
stativ, doporučuju na delší čas fotit vodu, hrát si, ale samozřejmě třeba focení ty vody není vůbec na škodu, když tam přijdete za zataženým počasím, kdy se vám nebudou prokreslovat sluneční skvrny mezi korunama stromů do míst, kam se vám nehodí, protože se sluníčkem nehnete. Že jo. Focení detailů nebo všímání si detailů, je to nevyčerpatelný zdroj nějaký tvorby, každý si může najít i v tomto prostě zalíbení. Pučiny v pozadí, skála, nos. No a toto je, když jdete z Bílého potoka směrem... Plete. Mě strašně. Myslím si, že ne, potok je tam. No. Plete se mi to, přiznám se, bez mučení, takže z Bílého potoka, když se jde na frýdlantský cimbuří, tak samozřejmě ty podzimy jsou tam úžasný. No a toto je, jak jsem kdysi vykládal, že byly jízerky, ty nižší partie pod nízkou oblačností, takže když si člověk na tu oblačnost vyběhne, tak teprve pod vrcholem zjistíte, že jste měl pravdu, nebo že jste pravdu neměl, že ty skály a tu inverzi uvidíte, nebo ji neuvidíte, že jo. To je sázka do loterie, ale určitě se vyplatí si občas sadit. Samozřejmě, když sledujete aspoň trochu předpověď počasí, a ta inverze tam je hlášená, dá se to předpokládat, tak je poměrně velká pravděpodobnost a úspěšnost. Tady je z vrcholu Ořešníku to boční skalisko a na tom jsem chtěl dokumentovat, že ne vždycky musíte fotit, nebo se musí fotit jenom to hlavní, to znamená, jako máme tady třeba kříž a tak dále, že opravdu i ty pohledy stranou a na relativně neznámý místa můžou vytvořit něco, co stojí za to cvaknout. Samozřejmě, že člověk kolem něčeho, tak si musí rozmyslet, jestli ho to zajímá, pomníčky, kříčky a podobně. A tady z toho technické stránky je dobře, že nový generace foťáků umějí vysokou citlivost, že tady nemusíte, byť je to v lese, příšeří hledat stativ a mnohdy se tam ani nedá postavit, protože člověk balancuje na jedné noze a ty věci se dají ostře zachytit. Samozřejmě vyhlídky jsou samostatný téma, nutný kříž v jízerkách, dá se říct, ale kříž se vyskytuje na víc vyhlídkách. No a tohle je polední zub, zase to je jako ukázka, kdy ty věci mají svoji atmosféru s barevným listím, kdy samozřejmě, když věnujete energii tomu, abyste to obešli z různých míst, tak se vám otevřou různé pohledy a různé možnosti a stojí za to tam mít i třeba, tohle je styloňský zimy bez sněhu, kde tam vidíte pár poprašků a i v takovém počasí se vyplatí si tam být a třeba tu šeť zdokumentovat. Máme to v kalendáři, myslím si na listopadu a ten snímek, nebo jestli na březnu teďka nevím, a ten snímek si myslím, že tu atmosféru dává. Tohle je strom na poledních kamenech. Samozřejmě každý strom, který člověk najde, a je, ať už je to ta borovička, nebo tento strom, nebo další, tak se hodí fotografovi, jako jsem já. Měli jsme ho i v kalendáři. Líbí se mi, šel jsem se na něj podívat letos znovu v létě, jestli bude zajímavý na focení. A protože jsem tam nebyl v ten čas, kdy jsem si myslel, přišel jsem tam v čase, kdy ten kmen není nasvícený, tak najednou ten snímek je úplně jiný, dá se říct, méně záživný. Nevím,
mně se ten předcházející líbí víc a vím, že k tomuhle stromu mám přijít až odpoledne, kdy budu mít i slunce víc na kmen. No a tohle je pár snímků o sluníčku. Sluníčko je samozřejmě výrazný prvek v krajině. Celou krajinu vám mění samozřejmě hodinka před západem slunce a hodinka po východu slunce, nebo a plus západ a východ jsou úžasný barevný scenérie, kdy vám tu fotku je schopno to slunce dobarvit do odstínů, který tam přes celý den nezažijete. A tohle je strom. Zase strom, že jo? Takže tohle je strom nad kapličkou, nad hraběticema. Bohužel ta pravá větev, která tam tak trčí do boku, ta už tam není. Slunce a protisvětlo ve focení je krásný. Bohužel ne, ta digitální doba se staršíma typama foťáků tomu nepřála, protože se tam dělali optické vady, to prokreslení nebylo správné a tak dále. I tady je trošku abrevace, jestli se nepletu, to by řekl Šimon. Ale určitě se vyplatí s tím světlem pracovat a dneska většina programů už má i prvky na odstranění těchto vad. Vyplatí se být, jak už jsem říkal, na východ, na západ slunce. Při ty zimě je to výhoda, že přece jenom vychází díl, že tam nemusíte být ve 4 ráno. Jo? Ale být třeba ve 4 ráno, teda tohle bylo kolem 7:30, 8, východ slunce na Černý Nise, je pěkný. Blbý bylo, že do té doby každý den bylo kolem 5 stupňů přes noc a tady bylo ráno minus 14. Jo? Když jsme tam vyrazili s mojí paní, která je zmrzla, samozřejmě jsem tam přišel půl hodiny před, aby byl for, aby mi to sluníčko neuteklo. No, takže tady je právě ukázka třeba toho, když to slunce vychází, to je na Šámalce, že jo, pomník. Když to slunce vychází, tak jakou barevnost jinak šedivý žuly vám dokáže dát. A samozřejmě bejt na východ, na západ slunce, třeba na vrcholu Ořešníku, kdy vám to tam bude to světlo nasvěcovat, tak a tak dále, tak to jsou úžasné snímky. No. To je zase z oblasti, že jo, Safírovýho potůčku. To je ta stezka kolem tam na druhý Jizerky. Grané, si to píšeš, když tak chodí, že, nebo píšeš do hlavy, že tady budu já, se musím přijít příští středu ve dvě, protože jednou je to. No, nepíšu si to, hodně si pamatuju, ale říkal jsem si, že by stálo za to udělat nějakou aplikaci, kam by si člověk tyhle ty věci jakoby ukládal, třeba i kdyby to byl potom třeba na facebookové stránce jako rady, když už se někdo někam vydá. Dokonce jsme měli nějaký projekt tenkrát s Genusem, který pak bohužel skončil, že bychom jednou týdně udělali po vydání focení na daném místě a tam bychom právě osvětlovali nějaké takovéhle věci, kdy se na to místo vyplatí vyjet a tak dále. Jo. Měl jsem to vymyšlený, že by to mohlo být i se stolním kalendářem společně, ale pak to celý krachlo. No a slunce v zimě je úžasný, že prosvěcuje vám ty krystaly a tak dále a tak dále. Já tady mám teda vlastně poslední jakoby nějaký oddílek a myslím si, že toho bylo dost a to je voda. Voda je samozřejmě do těch Jizerských hor patří, bohužel dost často padá ze zhora, ale to už je takový život. Voda je nádherná, že i když člověk takhle trošku zahřeší a vykoupe se v nějakých těch přehradách, tak je to taky úžasný. Ale voda, kameny, přehrady, povypuštěná přehrada a tak dále. Načural jsi někdy do nějaký ty nádrže, ty slitnou vodou? Ne. Třeba do Černý Nisy, nebo takhle.
Černá Nisa není nádrž s černou vodou, s pitnou vodou. Ne, máš, mě zklamal. Máš souš a... Souši ve souši jsem se ani nekoupal. Na čurá, ale čurání je čistý, to je sůl, že jo. A víš, koupa... ten pocit, jako jo, teď v Jablonci. koupal jsem se v Josefodolský přehradě, to je úžasný, no. Ale taky až v posledních letech, dřív jsem to nějak nestihl, vždycky jsem záviděl ten příběh pana Šroubka, bývalýho ředitele lesů, jak vykládal, jak na tajmu, aby hráznej nefrfla, tak jak se tam chodil koupat do zátoky, že plave si, plave a najednou hráznej na surfu, že dobrý den, pane řediteli, dobrý den, pane hráznej. Od té doby už se chodil koupat normálně, no. Takže černá Nisa je úžasná, já jsem trošku na Černý Nise teda teďka zklamaný tím, jak posunuli tu cestu novou, ten povalový chodník víc do lesa, a že z ty cesty už není tolik ta Černá Nisa vidět, jo, jsou tam... Ale na druhou stranu asi nejsou vidět ty lidi od ty Nisy, že když si jdeš vychodit, tak ti tam nepřekáže. To je pravda, ale zase když je nějaký hezký počasí, tak všichni ležejí tady na tom břehu, že jo, vzadu samozřejmě nejvíc lidí, ale... Ta stará cesta mě byla prostě sympatičtější, takže samozřejmě, když tam jdu, tak jdu spíš po tom břehu. A ta Černá Nisa je specifická i tím, že třeba pod zimy, kdy je ošklivo, tak opravdu se tam vyplatí se courat a obejít si a prohlídnout si to. Někteří jezerkáři možná znají paní Musílkovou, kterou tak odpočím, paní Musílkovou je můžu vejkoliv. To jsou 24 asi. Poslední dva roky, ale třeba před třemi lety jsem se s ní bavil, že jsem tam byl chodit něco na Černý Nisi, byl hnusný listopadový den a baba musí upávat, říkala, no já jsem tam byla tak, jak jsem si zaplavala. No, tak ona se traduje, oni, že tam přijela na běžka. No, jako v ledem říkala, no tak to trošku odhrneš. Oblíkla se, jela, když to jako takhle na jaře, když to dalo. Ale letos tam nebylo, protože ona má nějakou operaci v kolene. Má nový koleno, už jí to tolik neběhá. Ale včera jsem mi viděla, jak může do knihovny a zasmazala. Takže ti chodila z určitě. Takže letos to ještě stihne. Koupnu. Ve spolku máme Majku, je přes 70, dárek k narozeninám dostala panorama z Černý Nisy a ta, když mohla, tak tam byla každý den x let, teďka nějak přestavujou barák a hlídá vnoučata, tak je strašně smutná, že už se jí to nedaří, taky koupání, koukání a to, takže ta Černá Nisa je asi obrovský fenomén pro lidi a určitě se vyplatí jednou ročně, já se vždycky snažím na ty nejhezčí místa jednou ročně nebo dvakrát ročně zajít, ale ono to spíš vychází jednou za dva roky a tak. Takže máte v kalendáři vždycky napsáno v říjnu zajít na Černou Nisu, no, nebo zajít na Hořešník. Já to spíš vím. Někdo tam má napsáno zajít na večeři s předsedou, vyfotit strom v poledne. Já to spíš vnímám v tom smyslu, že tím, jak děláme kalendáře, tak do těch kalendářů se snažím dávat nové věci a z toho i nějak cítím, že už jsem tam dlouho nebyl. Nemám to jakoby dopředu napsaný, naplánovaný, ale cítím, že by bylo dobře tam zase zajet. Jo? Takže to, co je v kalendáři, tak tam letos nejdu. To, co je v kalendáři, tak tam většinou nejdu, přesně. A nebo jinou roční dobu. A nebo jinou roční dobu, to je jasné. Vodopád jedlový, celý ten jedlový důl je úžasný. Mám někdy představu a taky se mi to nedařilo zatím si projít to opravdu podél toho potoka, strávit tam celý den a hrabat se tam těma stržema nahoru. Tudle nějak asi před dvěma rokama právě Zuzka Kocuma asi přišla udělat fotky a měla právě taky, že to tam celý prošla. A tohle, takže vím, že to je úžasný a já to vždycky šel jenom po ty cestě. Ale šel jsem to jak v létě, tak v zimě, tak na jaře. No a tady už se pak vyplatí si vzít stativ, vyplatí se vzít si tmavý filtr, který vám umožní delší čas, abyste docílili ty závojové efekty upadající vody.
Jo, ale zase to nesmí přehánět, aby vám z toho nevznikla, já nevím, struktura plastu nebo něčeho takového. Vždycky by tam nějaký ten prvek toho tečení, toho rozcyku měl být. Tohle je pro změnu vodopád štolpichu. A otázka je, jestli si hrát pak s detailama, takže si ten list upravíte do záběru nebo neupravíte. On tam ležel, neležel tam úplně takhle, takže jsem si ho trošičku upravil. Samozřejmě, když pak si chcete udělat nějaké varianty záběrový, máte tam stativ a podobně, tak u toho strávíte půl hodiny, ani nevíte jak. A když se tam na tom místě se vám líbí, tak ten čas utíká příšerně rychle, až se to člověku nelíbí. Samozřejmě zase u dolí štolpichů mnoho kaskád, mnoho míst známých z většiny těch, nebo od hodně fotografů, mnoho míst, kde si najdete tu svoji fotku a nebude připomínat nikoho. Zase roční období, je to tam krásný. Může ta voda být i v těch prvních mrazivých dnech, kdy se tvoří první rampouchy, když už pak ty rampouchy přerostou, tak už to není ono. Tohle je kousek nad mostem mezi Jizerkou a Orle, co je tohle je Jizera. Jít podél Jizery je taky úžasný. Tady vlastně člověk jde ještě kousek, pak je Jizera sevřená do údolí pod bývalou panelkou, která už je dneska mimo turistické cesty a to. No a samozřejmě Jizera, velká jizerská louka a to je úžasný. My jsme se tam v posledních asi třech letech několikrát procházeli s Pavlem Voničkou, ukazoval nám pavouka Slíďáka a další, že jo, když pak člověk dojde do kategorie na palačinky a na polský pivo, tak to nemá chybu, že jo, palačinky jsou jak na sladko, tak na slano. Většinou, když se tam chodí jako přes hory, tak kolem Hoyerhausu přebrodí se Jizera a tak dále. Samostatnou oblastí jsou určitě polské Jizerky, které jsou snad ještě větší než ty naše, já nevím přesně, já to neznám, ale když jsme tam letěli a něco jsme letecky fotili a nalítli jsme na ty polské Jizerky, tak pilot se rozlít za Čermáku, říkám, tady když nám kiksne motor, tak tady nepřistanu. Jo, což zase, když jsme letěli podél hor u nás, tak všude, říká, by přistál. Jo. Voda má mnoho tváří, může být klidná, může být vlnitá, odrazy ve vodě jsou úžasný. Každý si tam může něco najít. Pařezy, kmeny, všechno doplňuje tu přírodu, tu krajinu. Myslím si, že tohle je zrovna Černá Nisa povypuštěná, takže ten kmen x let ležel pod hladinou a když ji povypustili, tak se takhle objevil. Jo, za našich mladých let tam chodili, protože to bylo čerstvě nějak vykácený, znovu nějak to vyšlo, tak se tam chodilo na kořeny a samorosty do akvárií. No a tady je panorama, to dostala ta Majka k narozeninám 70. Nevím, jestli se v této době jako koupala taky na Černý Nise, ale jak ji znám, tak jo. Zase panorama focený z ruky, takže dá se poměrně snadno tvořit. Blatnej rybník, odraz slunce. Se sluncem se dá pracovat, a jsem probíhal na běžkách, nebo dala jsem cvaknu a utíkal dál. No a rašeliniště Čihadel. Ty rašeliniště jsou úžasné v tom smyslu, že se v průběhu jara, léta, podzimu měnějí barevnějíc mnohem víc než to okolí. Těch barev je tam spousta. Tohle je v době, kdy jsme, myslím, v červenci věž předávali, tak týden předtím jsem tam měl udělat nějakou dokumentaci a poslavili jsme to tam Konrádem, bylo to příjemné, přišli jak z lesů, tak z chráněnky a spousta dalších lidí a
točili jsme tam Konráda, stál tam nějaký pán, přijel pán na kole, odbopřel kolo, asi v těch 10, co jsme to tam rozložili, a začal tam točit pivo, pomáhat nám a podobně. Mě říká, ty ho, asi ve 4 hodiny ty ho znáš. Říká, ne, ty ho znáš, říká, ne. On jel jenom okolo, líbilo se mu to, tak odložil kolo a byl tam s náma, dokonce točil pivo. Říkám, a nechceš do spolku? Ne, já nechci být nikde organizovaný, a sedná kolo, a my jsme ho nikdy neviděli. Takže čihadla jsou úžasný, myslím si, že ta věž je úžasná. Ze soudku nefotografického je tam mocnost rašeliny 2 m 20 až 2 m asi 40 na pevný podklad, takže chlapi tam vrtali ručníma vrtákama na 7 kůlů díry, až narazili na ten pevný podklad a tvrdili, že jestliže rašelina přirůstá něco kolem milimetru ročně, takže se provrtali před Krista. Samozřejmě tohle je jízerka tam od mostu mezi Pešákovnou a Malou Jizerskou loukou. Vede tam naučná stezka a je zajímavý, že ten drn je tam x let, jestli to je skála drn, asi to bude skála. A je to tam úžasný, vzadu vlastně lení stráň. No a tohle je samozřejmě rašeliniště Čihadel, ta modř zeleň. Tohle to je, na těch rašeliništích se to mění. Tohle je na Souši, nečural jsem do ní teda, ale... Trošku zklamání, na toho šutru. Tam by to šlo. Je pravda, že jednou tam na mě vyběh hráznej a co mu tam běhám a tak. Jsme se dohodli, že příště se mu mám ohlásit. No, to byl jeden z důvodů, proč jsem si u Jirky Huška taky pořídil povolení, abych nedělal zlou krev. Takže jsem si pořídil papír, ten jsem někam založil a v té doby jsem ho nenašel. Ale on ceně letos už propadá, že jo. No, detaily voda. Kdo ví, kde to je? Správně. Jo, takže tento kámen je tam úžasný. Jenom jsem vždycky si říkal, jestli tam budou nějaký chapadýlka vzadu, bude to chobotnice, nebo co to bude. Dost nesourodá. Jo, to by mohlo být, a ještě nakřivo. A vada páteře tam bude nějaká. Tam se přepáče hlavě. No a Šolcák může vypadat takhle. Takže si myslíme, že třeba tato fotka se mi líbí víc a tady, byť jsem si myslel, jak ty mlhy tam budou nádherně vidět, tak to ty moje požadavky a všecko nesplňovalo. Takže je to mnohdy o tom, že když se na tom místě jste a myslíte si, jak to je dokonalý, tak to vždycky být dokonalý nemusí. Na druhou stranu, když to vypadá nedokonale, tak z toho může být velmi pěkná fotka. No a tady máme vrpá Černého potoka, zase si člověk odhaduje, jak by to mohlo vypadat. Chtěl jsem si ho vyfotit zamrzlej, bylo to asi před 4 rokama na Silvestra, nebyl sníh a byl mráz a chtěl tam přijít o 14 nebo 3 týdny dřív, aby byly ty první vlastně rampoušky a aby to bylo zkombinované s vodou, když jsem tam přišel, tak jak vidíte, vodopád je celý zamrzlej a vidíte tady i, že zrovna popadaly stromy, takže zase v ten čas tady byl na vodopádu nějaký, kdy ty stromy tam byly popadané, ale nebyl jsem tam 2 roky, takže myslím si, že jeden je pryč, druhý, že tam je, jo, tady máme, že tam je ten druhý, ten jeden už je pryč. Klasická fotka na dlouhý čas. Vodopád Černého potoka, úžasný. A to by bylo asi tak všechno. Já myslím, že to stačí, ne?